Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play Vyrázery Assassin's Creed 3. Nacházíme se přesně na tom stejném místě, jako jsme minulé přestali, a to je to, že jsem to pauzl a nechal jsem skok, který teďka podle mě Desmond provede na začátek tohoto dílu. Doufám, že se moc nezlobíte, natáčím to vlastně netka po tom předchozím dílu, chci se zase přetočit tak jeden, dva díly. Tím pádem tohle už je ten druhý díl a tím pádem už tohle bude můj poslední díl. Dnešně úplně odejde hlas, dneska do večer ještě na hokej, takže se předpokládám, že zítra nenatočím vůbec nic, protože budu úplně bez hlasu, ale uvidíme, jak to bude. Každopádně tím vás nebudu zdržovat a pustíme se přímo do hraní. OK, takže skok je evidentně na nás, takže můžeme padat, jak budeme chtít. Ještě jednou se prohlídneme to město. Město je prostě jako jakýkoliv jiný město velký, prostě New York. New York a New York. Jednou se tam chci podívat, ale jakože bych to tam nějak, jakože bych se na to něco těšil, tak to vůbec ne. Každopádně jdeme na to. Tamhle to háčko, to je heliport a myslím, že tam máme někam skákat, ale nejsem si úplně jistý. Jo, však jsem to otevřel, klidu. Já nevím, kam mám letět, ale řekl bych na ten heliport. Že ten je takový jediný hezky osvícený. Ups, zpátky. Hezky, já se trefím, jo. Zvládl jsem to. Aha, on tam měl ještě ten druhý baťoch, vždycky tady tenhle má. Tak to je sranda. Mít baťoch na batou. To může dělat jenom Desmond. Tak, jo, a tady máme už tu krychlí nebo zdroj energie. Zdroj energie z první civilizace. Já nevím, já se bojím. To nemá poplašné zařízení, to mají tady jenom jako výzdobu. That wasn't so bad. So, you must be Desmond. Not exactly what I expected. But I guess your kind doesn't have many options. Kdo seš jako? Who are you? Ask your father. Now give me that. I don't think so. Look, I'm not supposed to kill you, but the boss man didn't say anything about fucking you up. So you got to the cop. Tak to byla sranda. A dostal jsem aj trofej, ne, achievement. Achievementy jsou na play na Xboxu a my máme PlayStationáři. So who the hell is Believe it or not, he used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but it turned out he was a sleeper agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization. How did he know you were there? We could be compromised. They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this. It doesn't bode very well for future expeditions. I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it. I think they're fine. I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key. Tak já půjdu na ten první na ten ten, jo, na ten zdroj energie, když už mám. Já nevím, jestli jdu správně, ale... Ah, Desmond, there you are. Can I ask a favor? Yep. Maybe. When this is all over, I'd like to try turning the dial back on the Animus. Like, all the way back. To the time of the first civilization. You think it would work? There was no real loss of fidelity when you visited Altair. Then again, that was about 1,000 years ago, and... I'm looking at going back at least 70,000 more. Sure, I'd be up for it. Be interesting to see what things were like back then. Excellent. I think it would prove most enlightening. Hmm. To je celý, co z nich je říct. Já nevím, jako jestli to mám někde hledat, jako sám, jako že to tady třeba přeskočím. Huh.
No to jsem fakt nechtěl. Hop, nahoru, tak. Jsem mohl jste něco fakt nahoře bude nebo ne, ale asi ne. Kašlu na to. Musel bych ale najít tu vchod, ten vchod, kudy jsem se přišel vůbec. Já myslím, že je to tudy. Jo. Aha, tady jsem nemusel nic skákat. Desmond D. Neblbní. Musíme se vrátit zpátky do Animus. A jdem na to. Good luck, Desmond. Thank you. Děkuji ti. These are troubled times. The already uneasy alliance between the Crown and its subjects Freys. And behind them both the Templar's plot, pulling strings and moving pieces. Teda. History dictates they seek order through control. But how will they affect it here? Who supports them? And what conspiracies have they already spun? All these things I must determine. No tak si musíš popovídat s Ezie. Only by knowing my enemy can I hope to stop them. Jo, je rozumnej. Už Connor fakt začíná být rozumnej, což je fajn. Takže kdyby nebyl rozumnej, tak by to nebylo podobný. 1773. Sekvence 6. Oh! Connor! Spare a moment. Connor už je celkem starý, tyjo. Have a look. What is it? The Xingbao, or rope dart, if you prefer. One of the many plans given to us by Xiao Yun to... Sorry. We'll have to work on this. Connor už je starý. Už je to dospělák. Ganondogo. Yes, my friend. What brings you here? Is the village all right? For now. What do you mean? What has happened? Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold, and that the Confederacy had consented. We sent an envoy, but they would not listen. You must refuse! We cannot oppose the Sachem, but you're right as well. We cannot give up our home. Do you have a name? Do you know who is responsible? He's called William Johnson. William Johnson. Where is Johnson now? In Boston, making William Johnson je první, koho jsem potkal za hejtna. Sale. Pokud teda nepočítám ještě Charlesa, mýho pomocníka, takže teda hejtnova pomocníka. What would you have me do? I made a promise to my people. If you insist upon this course of action, seek out Sam Adams in Boston. He'll be able to help. What have you done? When my people go to war, a hatchet is buried into a post to signify its start. When the threat is ended, the hatchet is removed. You could have used a tree. Okay. So. Šup, naskoč do toho. Tak, pojedeme do... A pojedeme do Bostonu. Jedeme do Bostonu. Už je drsňák teda, fakt že jo. Asasin. Jo, chci na hranice a z hranic potom do Bostonu, prosím pěkně. Hej, už má i pistol. No, to měl asi i předtím, co? Asi neměl. Už vypadá skoro jak moje figurka, co mám. Možná už úplně, ne. Tam má dvě pistole, jak vidím. Co má ještě, tak nevím. Jak, já myslím, že to. Pardon. Já myslím, že můžu udělat tady toto. Jo. Tak. Tady v tomhle se bych to potom měl někdy prohledat. To musíme udělat někdy. Asi v nějakém dalším dílu.
A nebo na live streamu, ale to nevím, kdy bude mít. Asi nikdy. Do Bosnu s tebou. Asasin, ty vole, on vypadá dobře, fakt jo. Mě se vždycky ti asasíni všichni líbili, aj Altair, ale ten byl takový moc holej. A tady tenhle má na sobě i look a to vypadá hustě. Ale nemá žádný šípy, což nechápu. Jsem zmáčknu start místo select. Předpokládám, že tady už asi nebudu moc použít. Ne. Počkej, to je moc daleko. Nemáme koně třeba. Máme. Místo čeho si to dáme? Místo... Pěsti. Ne, pěst to vlastně chci, tak místo luku. A tam si dám tu pěst. Jo. A... Luk si dám místo... Místo toho tomahawku. Tomahawku. Tak. Je, koníčku. Utíkej. Že nemůžu pobídnout, to nemůžu jako takhle ve městě pobídnout. To je to. Sorry. No jo, vracím se do Bosnu. Zatím se mě nezná, že by se nějak změnil. A přitom to je toho spousta let, když si to tak vezmete. Že naposledy jsem tady byl s hejtnem a to už je pěkná pár let, protože hejtem mezi tím musel vyrůst a ještě se vůbec narodil vlastně, když si tak vezmem. Tady bylo to hlavní. Ty vole, jak já tady srážím, chudáci. Aj vojáka jsem trošičku možná srazil. V pohodě. Jim to určitě nevadí. Oni jsou na to zvyklí. Vždycky jak se rozejdu až dva. Metrů. Už jenom 250, no ještě ne, 250, 270, dobře. Mě zajímalo ještě, když se kouknu na tu mapu, tak jestli, co je tady novýho. Nějaká práce, jak vidím, co to máme třeba tady tohle. Žádost o doručení, mise kurýra, almanach, Kontrakt na vraždu, hej, tak příštím díle nebudeme dělat hlavní úkoly, ale vedlejší úkoly. Jo. To zní jako plán. Takže ten, kdo ho nebude zajímat vedlejší úkoly, tak to aspoň krásně může prostě přeskočit celý díl. No totiž potom ty vedlejší úkoly budu dělat i za kamerou. Protože by to bylo snad strašně dlouho, kdybych chtěl dělat všechno s vámi a... Takhle vlastně, ne, o nic nepřijdete prostě, protože všechno uvidíte. A já se dostal Amanach. On tady zrovna letěl. I sympathize with your frustrations, gentlemen. But surely you can understand my reluctance to kick the hornet. Nazdár. Samueli. To je Samuel, ne? Teďka se mnou tady. Samuel Adams. Jo, Samuel Adams. What brings you to Boston? You. Would you excuse us, fellows? Thank you. That conversation was about to turn unpleasant. Now, what can I do for you? I was hoping you could help me locate William Johnson. Of course. I'm headed to a meeting with some men who should be able to help. Why don't you come along? Dobře. Zrovna taková náhoda. Ah, it's good to see the people finally taking a stand against injustice, says the man who owns a slave. Ooh, sorry?
I practice what I preach, my friend. She's not a slave, but a freed woman, at least on paper. Men's minds are not so easily turned. It's a tragedy that for all our progress, still we cling to such barbarism. Nechoď tak pomalu. Pojď rychlejc. Jo, kuň, super. Then speak out against it. We must focus first on defending our rights. When this is done, we'll have the luxury of addressing these other matters. You speak as though your condition is equal to that of the slaves. It is not. Tell that to my neighbor who is compelled to quarter British troops. Ah, jsme tady. To je divný, že vlastně ještě měl konverzaci nějakou, když jsem viděl v titulkách, že ještě vlastně nejsou na konci a přitom tady už jsou nějakým, že jo. Hey, it's my home, no matter what you thieves call taxmen say. If the gums in parliament who want to take my property, you tell them to sail across the pond and take it themselves. It's not open for discussion now. Open this door or these men will break it down. The bollocks, we're coming in. I trust the mounting evidence is proof enough, Connor. Continue on. I shall meet you at our destination. Já budu pomoct. Could you some support? Au, ty jsi blbec, vole. Jednoho zabil. Toho jsem nezabil, ale já. Justice for once. I dare the governor to send more. You all right? I'm fine. Not my first dance. For all their teeth and claws, these little foxes, they fight like puppies. Pardon? Co to má tam obličej, tak divně se to tam vykreslovalo. I'd buy you a nail, but I'm expected somewhere else. Jasně, v pohodě, kámo. Určitě se ještě shledáme, jinak bych ti nepomáhal. Co to máme tady za znak, to by mě zajímalo. Ale máčku zase start místo mapy. No mapu, tak. A já nemusím vůbec dát to, aha, to jsem nevěděl. Jo, co to je? Mise osvobození. Oh, těch je. Tak já udělám tady třeba ještě tady tuhle jednu misi osvobození, co vy na to, než tam dojdu. To bude nějaká vždycky rychlovka, protože mi mě to jinak nenabízeli. Jak to, že mám míru známosti? Nezvyšel jsem, že ne? You want something of a real challenge? I proffer you making your way to the warehouse, mate. Real problem down there. Počkej, co to teďka tady za znak? To je strašně nových znaků. Městský vyvoláč, a jo. Tak já. No já prvně zmlátím tady tyhle a potom toho vyvolávače, ne, tak nezmlátím, ještě ne. Nedostatek peněz do prdele. Tady ty zbraně jsou, ale ty mrtvoly ne, že bych je mohl obrat.
fury rot. Abych je mohl ubírat vlastně tady tyhle, protože... Jak se koukají. Vůbec neví. Ups. Se kouknu, kolik máme času, ať vím, jestli mám dělat ještě nějaký vedlejší úkol. Ještě máme 10 minut, ne, tak já půjdu radši na ten hlavní úkol teďka už. Dobře se zavřel ještě o ten duch, hezky. Hezky to mají, moc hezky to mají udělaný. Tak, ale já bych potřeboval vědět, jak se zjistí ta míra známosti, protože bych potřeboval jakože, abych neměl úplně moc. Já to... Klid. Prosím, ať mám dost peněz. Jo, mám, dobrý. 7, kolik jsem měl, nevíte někdo? Pánové, gentlemen. Už nevíte, co? Tak. Je zajímavý, že se ten Connor vyhrál v tom městě, že věděl, kam má jít. I když vlastně on už v Bostonu jednou byl. Connor, já jsem to zpety. Vlastně toho fajn establishment, William Molyneux. And the manager and chef of his newest venture, Stefan Chaffaut. Ah, Connor and I just had a ball with some red coats enforcing some taxmen outside my home. The collectors grow bolder. Já si nejsem jistý, ale myslím si, že tady tenhle člověk napíše deklaraci nezávislosti. Ale nejsem si úplně jistý. Vím, že tam bylo nějaký právě jméno, je takový zajímavý, ale nevím, jestli to ono zrovna. Protesters picketing the latest shipments of British tea. The eyes of the city are upon that stage. No jo, bostonské pití čaje bude. William Johnson is smuggling the tea off the ships. One of his men tried to sell me this. A sample of what I refused. But it's from those ships. No mistaking the stamp. He's charging a king's ransom. Must be he's making a mint off those who buy it. Where is he now? I've never met the man. May I ask why you seek him, Connor? He intends to purchase the land upon which my village stands. Without the consent of my people. No doubt the revenue from his little smuggling endeavor is financing the acquisition. A tax enforced on tea grants a boon to smugglers. I'll wager the same men who levy the taxes are selling the tea. A stage requires a spectacle and I may know the play. To teda známe. Ale strašně škodí, že si zase vykreslili ty textury. Connor, head back to the docks. And see to the destruction of the tea. If you should need us, return here. Hello, Connor. That tea is being illegally smuggled all around Boston by Johnson's men. If you see any crates in transit, perhaps you could put a stop to the delivery. And those moody tax collectors are still at it. They could use a lesson too. Tole Francouz. Go on, Connor. Jdu na to. Tak nejdu, nevím kde. Každopádně mám furt označený ten. Nějakou tu věc a to se mi nelíbilo. Připojte se na schůzce k Samovi Adamsovi, jasný. Držte mi do své, aha. To jsem zatím zváral. Jo, já jsem nevěděl kudy. Furt nevím. Já už vím. Tady podle mě doprava. Jo, super. Já jsem fakt nevěděl. Pusti do práce, Connore. Jo, furt, klid.
Pardon me. Come on, mate. Pál se. Omez to používání palných zbraní. Já nebudu používat palnou zbraní klidně vůbec, mi to vůbec nevadí. Počkej, co to je teďka za znak? Já fakt nevím, to je obchod, ne? Teďka jakože. Kontrola 40%. Ovládej to víc jak já. To se mi nelíbí. Mise osvobození. Jak poznám ten, že to ten sklad? Tady tohle ne. Bostonští rváči. Aha, tak to není ono. Každopádně mám jít kam teďka. Semka. Tak já půjdu takhle. Normálně to tady přepadnu jeden, dvakrát. Bude to. Dostaní to pašerák. Díky, kámo. Haju. Takže tohle byl bašarák. Jo. Almanach na almanach teďka kašlu s prominutím. Radši půjdu teďka na tady tyhle blbce. Zničil jsem tím to zboží, že jo? Že jsem uspal a ono zmizelo. Doufáme, že jo. Doufejme, že jo. A udělal jsem to. Bez toho, aniž by mě někdo viděl, takže po mně ani nepůjdou. Což je fajn. Dělám přitom výzvy. To je fajn. Já jsem chtěl okrást, což mi jde. Jdu sem. Mám okrást? Ne, radši ne, nebudu to riskovat. Že by bylo bostonské pití čaje? To já nevím zase se stínem, ale. Omezte použití, použijte sudy s prachem ke zničení pašovaného nákladu. Co jsem chtěl. Počkej. Ještě jednou, co je to za úkol? Já jsem vždycky... použijte sudy s prachem ke zničení pašovaného nákladu, jasný. Nevíš o mě? Jo, to fakt vybouchlo. Aha, já jsem v té zakázané oblasti, proto po mě netka jdou. Tak to potom jo. Jo, aha, tady je ten. Tak to já použiju. Jo, tady je to všude, aha. Se nám úplně nepovedlo.
To je blbec, já ještě namířím. Vezme to. Já už to nedám, takže vlastně už se nemusím snažit. Protože už mám jenom ty dvě pašované a příliš mnoho toho. Příliš mnoho zásilek. No co, tak nebudu mít 100% synchronizace. Každopádně doufám, že tohle teďka bude stačit. Protože už se nám zase naplnil čas a... No už se nám dokonce naplnil, takže... Rozbiju tady tenhle sud a končíme. Končíme panstvo. Ponoř se. To je blbec, proč? Dobře se propadá po texturu. Oni ví, kde jsem. Ne, on střílí do něj. Ach jo. Jo, dobrý, už to mám. Ale ne na 100%. Bohužel. Každopádně jsme dodělali misi. Já doufám, že jste si dnešní misi taky užili. Pokud ano, nezapomeňte na like, koment a nejlepší odběr. Co tady má být? A já se na vás budu těšit. Jo. A já se na vás budu těšit na nějaký další let's play videa, tak se zatím mějte. Čau. Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu.